think those fans will get spent and they'll see it down the worst. Takhle, ten se používá právě, když je hodně obtezný, nebo když ten člověk je moc silnej. Až jako přijde, no, tohle to se používá, aby to vyhledilo jakoby... Jako to hnutý světlo prostě. Tak, aby to předuje, aby na to obličej. Jenom prostě. Jo, jinak jako já mám říct, že takhle je to na příklad. Ostro, pozadu to přijde, tohle to je na obličej. Difuzer, to je ten, co většinou používá, když má jít jakoby na dálku. Už bych používal takhle. Musel třeba, chtěl tamhle zase. Ale je to moc ostrý. Tak si tam mám difuzer, třeba nevím, zlatý. Aby to hodil takový rozpřímocný. A on ho rozprostře a zjemní, že to není tak tvrdý. Chci začal fotit, tak se tam pochytí.